Dobrý večer. Chtěli bychom vás přivítat na nové trilogii Harryho Pottera a Xenodorská anakonda. Jednoho dne Harrymu, Hermioně a Ronovi přišla zpráva otcovi Hedvigy. Otevři se. Co to máš? Zprávu. A jakou? Hagrid je v nebezpečí, je v Yamavatovém dolu v Jižní Americe. Co se ten náš kamarád udělal? Ukradl Aragornu a ten jeho jméno nesmí vyslovit, bo chce zabít. Myslíš Voldemorta? Ne, asi Hagrida. Tak se podívat na jízdní řád. Kolik je? Je 20 hodin. Je to 20.01. Ale už je to tady. Máš tu baterku? Jo, mám. Holky. Sakra! Reklama. Chtěli byste novou hulku od Harryho Pottera? Kupte si ji hned! Stojí jenom 5,99. Volejte na 750.00. Harry se dostává do dolu a přitom Voldemort na něho čeká a vaří si kávu. Z čeho jiného než z kávovníku. A vařil si ji v kotlíku a míchal si ji pírkem. Diamance, diamanta, sluneká se podívá. Diamance, diamanta, sluneká se podívá. Diamance, diamanta, sluneká se podívá. Vyželil jsem si ho, chceš taky? Bára na tebe! Cože? Ale, starý známý Harry Potter, s přáteli Ronem Weasleym, Hermionou Grangerovou a její zablešenou kočkou. Chceš urážet moji křivonožku? Jo! Čau, Voldemorte! Proč jsi se jmenu? On se tě bál? Jo! Já se tě ale nebojím! Budeš se mě bát! Emperu kočka! Jo! Chceš něco mi za obranu? Chceš něco mi za kouzlo? Já určitě ne! Imperium Nudeklosa! Hagridem žije! Voldemort umírá a Harry a jeho přátelé jdou za Hagridem. Ale pokračuje, Voldemort stává! Kamen! Nůžky, papír, teď! To je. Reklama. Chcete mít stejný nos jako Voldemort? Kupte si tuto žehličku. Třetí díl. Také reklama. Výborně. Harry, mám to tady dárek. Je to neviditelný pláč. Na své. Ježiš, děkuju. Harry, kde jsi? Kde je Harry? Kde jsi se? Tady. Jestli se vám náš díl líbil, tak si ho můžete stáhnout na ulož to.